Altissimo! Ottimo il mastro! Simone, Ronnie! Ronnie! Simone! Simone! Stop! Box! Eski, poi c'è! Ottimo da Cine! No! Aski, guarda! Simone, sei molto bravo, Roblo! Sono un cugino se puoi dire! No, papà! Eski, Simo! Gdzieś tu za nim, musi zastawić. A lewa! Simone, a lewa! Tak, lewo no! A zase ta lewa! Zale, Simone, jedu! Jedu! Hezky, pojď! Pojďte! Znova začít! Hezky, Simo! Strašný tas, každý pes. Máme za námi sedmé, dva jsme patelkání, tady je šestý zápas, váhová kategorie do 70 kg. Tomáš Křišťál, SK Boxing Praha, proti mu za BC Dubeč. David Michalko. Ještě si mi. Sekundáři z ringu. Dalek s tou pravou ze dvou metrů. Ringolí pro druhé kolo. Pojď, Simon! Hezky. A pravou hned, Simon, zapoj. Hrej si si, Simon! Hrabum! Hezky! Pauzu již od třika jsem dával slunka. Jsi tam dal pauzu? Jo, dvě sekundy, jak ono si dal slunka. Box! Co se stalo? Dal jsem do slunka. Dobře, to je ono, ta leva, ano! Jdi si mi, jdi mi, jdi si po něm! No, co ještě hůře chci. Jsi mi zase, jsme boxu! No, pojďte! Pojďte moje kombinace! Boxu! Boxuj, Simone! Už je moc. Tvůj boxu! Simon, máš na to zaber! Nemá, ty bys mě, pojď! Hezky! Zadní povolit, zadní! Kryš se, Simone! Zaber si mi! Ale Simone, pojď! Simon, nelikaj! Moje pojď ty kombinace!
Simon, bosuj! No! Bosuj, Simone! Ty, ale! Ty musíš ty, Simone! Dělej! Nečekej! Hezky! Tím bosuj, Simon! Kombinace! A my jdu se nahoře! Musíš se naštvat! Co jmenuje ten kluk? Petit. Ne, Petit, ne, no. Až to, až dopočítám. Já chci vidíš tady to. Sekundé dizingu. Smoje tvoje kolo, dej to všechno. Sekundé dizingu. Hodně, tak si mu kolo, dvě. Všechno tak nechci. Dál uní pro závěrečné třetí kolo. Já si mě počít, krám se. A on kočí, protože si vyrazáhnu. Hap! Simonku, jdi si první! A to je ono! Nedaj se! Hezky, Simon! Hap! Nebo si jeli, potřebuje pozornost musím. On má o 10 kg měst. Simon, rozli! Pojď, Simon! On byl Viktor, se hodně udělal. On vůbec neboxuje. A to je ono, ta levá, ano! Co, Krista, ale! Levá, ne! Simon, začínej! Simon, jdi, Simon! No, začínej! A zama, znova! Simon, dej se! Dělej už něco! Nepřestávaj, sakra! Zabez Simon! Simone, začínej! No! Simone! Hezky! Ještě Simon! A leva! Stop! Simone, už zase leva! Jdeš do něj! Hop! Dělej tou levou! No, a budeš je! Rovný, dělej! Začínej! Dělej, rovný! Díky tomu, rovný to a dělej, pojď! Přední zadní, pouhlit zadní! Hop, znova! Zadní! Milko, přijíky dávej! Pojď, rovný, pěkný, já znamená! No, a ještě! Tak, kombinace, kombinace! Nepřestávaj, ale! Všechno, Simone, všechno do toho! Simone, začínej! Nechci přestávat, ale to se spatří. Simone, všechno! Ještě pojď! A furt Simone, dělej! No, nepřestávej už! Raz, dva, bum! Simon, a boxuj! Boxuj, Simon! A boxuj, rovný, rovný! Rovný, Simone! Ano! A boxuj, boxuj ještě, pojď! No, a všechno! Simon, všechno! Říkám všechno! Závěr, Simon, závěr! Závěr, Simon! Dělej závěr, Simon! Simon, závěr! Dělej závěr! No! Závěr, Simon! Dělej závěr! Stop! To je správný hodně. Kdo se Simon připravil? Zdraví, co? Kdo se Simon připravil? Já. Kdo? A nevím, já bych chtěl to seriá. Ale tady konec utkání, ten nám skončilo na body. Počkáme si, jak to rozhodčí. Zdělá. Simone, nemá fyzičku na to. Dále mu to střípe na tom. Dále mlčí. Já jo. Ty vysíláš na boxery ty. Já nic, aby já vysílá pravý hák. Pojďme tam je v tomto utkání. Vítězí boxer z červeného rohu. Jo! Jo! Hezky! Já chtěl zvednout ruky. Náhodou. Třetice, všeho nejlepšího.